Tak, teď si vyberte tady tu dlouhou stranu, tady jsme na levé straně stolu, pravá ruka, tady to špatné na ten roh a můžete na to koleno, takhle se tady natáhnout, do, jdeme s vám stranou, pravý roh levou rukou, zase to je o tom rameni, jo, raz, dva, tři, bum, raz, dva, tři, krok, krok zase, raz, dva, tři, bum, připravit, pojďme, aus for free. Nohy, co by od sebe, a jedu, jedu, jedu.